Ahoj děti, strana nadepsaná i prázdný čtverec je zakončena čtvrtým cvičením, které zvládnete zcela samostatně. Takže prosím, přečíst si důkladně zadání, přerušit video, samostatně vypracovat a potom se vrátit, protože si řešení porovnáme. Dejte se do práce! Výborně. Porovnáme řešení. Já si přečtu zadání. Vybarvy políčko s písmenem i modře, políčko s písmenem p zeleně, políčko s písmenem u oranžově a políčko s písmenem l černě nebo šedě. Dobře, takže modré políčko i. Kde pak? Tady, tady, tady. Jo, ještě tady, ještě vidíte někde nějaké ičko? Jo, tady. Hele, on nám z toho asi leze nějaký i indián, že jo? No a když mám modrou pastelku, tak já udělám ička i tady. Kolik jich tam mám mít? Říkáte, že čtyři? Mám dvě, tady vidím třetí. Jo, že tady vedle. Mhm, děkuju. Tak, p. Zelená. Takhle dokola, pane, těch P tady je. Takhle. Pozadí celého obrázku, možná, že tady někdo ještě zapomněl P. Tak jsem to tady taky vymaloval. Tak a modré, ne, zelené P, tady žádné není. Nebo vy jste nějaké našli? Jo, jenom mě ještě ukazujete jedno políčko tady. Dobře, děkuju. Ještě, že vás mám. Oranžové U. Takhle, takhle, takhle. Jo, je to indián. Tady obličej. Tak a tady U. Že tam zase není. Ach bože. Dobře. Tak a potom L takovou šedou nebo černou, takže to jsou prý takhle dvě políčka, no krásný, indián, no a tady, už tady l je, jo, a kolikrát? Říkáte, že třikrát? Mhm. Jedna, dva, tři. Tak teď jsem zvědavý, jestli opravdu to máme dobře. Tak, indián je tady, no ten je překrásný, toho máme stejného, jo. A tady, jo, pouze modrá i a černá l. No a další písmena tady jsou. Se můžete domluvit, že si řeknete, že třeba e bude červené, vybarvíte potom už podle vlastního zadání. Fajn, ale zvládli jsme to. Krásného indiána.